Takže dámy a pánové, vítejte na dnešním streamu. Děkuji, že jste přišli všichni. Doufám, že se vám místa žení bude líbit. No, zase tak zkušenej nejsem, takže dáme nízkou. A vítejte v městě snů, v podmorském městě Rapture. Ahoj Vojto, vítej na streamu. Děkuji, že jsi dorazil. Hele, prosím tě, na kanálu, v komunitě mám hlasování o tom, jakou hru zahrajem místo Sniper Elite, až ji dohraju v pondělí. Takže jestli budeš chtít, tak klikni na kanál, jdi na komunitu a tam napiš do chatu svůj výběr, prosím tě, jo? Děkuju. A Bioshock hraju poprvé po 5 letech. Takže jdem na to, pánové. Sranda začíná. Vypadá to, že se topíme. Ty vole. A kurva. No hoši, vypadá to, že naše letadlo se rozhodlo, že bude chtít být ponorkou. Ale tak jako ty vole. Je tohle to normální? Ty krásko, takovej střed bouře, ty vole. No? Letadýlko káně, ty vole, dolítalo. Ty vole. Takový maják tady. To je moje záchrana, tak jdem. Vojto, jaký jsi měl dneska den jinak? Tuky, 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 někdo doma? Oh yeah. Hezky ty vole. Jako by na mě čekal. A na kolečka na kola, máme hlavy do hola. No tak to je jasný, no ty vole, já se držel radši doma, protože já vedro nemusím. Ale zítra mě čeká 12 v práci, když jenom hlídám. Dneska ale pohoda, ale zítra 12 v práci a víš jak. Ale dělám si kuryťáka, jenom sedím hlídám lidi, tak se to dá, ty jo, docela. Jo, my máme jít sem lesem. Jinak vy to nezapomeň na to hlasování, prosím tě, jo? Já to pak budu říkat v podstatě, jak budou lidi přicházet, jestli ještě nějaký přijdou. Tak, co pak tady? Aha. Výchovný vzdělávací film. Potom jsem vždycky toužil. No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. I rejected those answers. Instead, I chose something different.
I chose the impossible. I chose Rapture. Rapture. Oh je, a je to tady. Taková chobotnice tam, ty vole. Where the scientists would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small. And with the sweat of your brow, Rapture can become your city as well. No ale já tam byl ve čtvrtek první den, takže jako... Zatím dobrý, v podstatě lidi to, tam jsou docela srandisti. Tak uvidíme, snad to bude dobrý. Spliceři, jo? To mi zní jako náckové. Ale jinýho typu. Jo, já byl teďka půl roku bez práce, protože v té minulý jsem musel skončit ze zdravotních důvodů. Protože jsem byl v podstatě během 3 měsíců 3krát v nemocnici za 14 dní. Ale jako už je to snad dobrý, už bude klid, snad doufám, tyjo. Na nějakou dobu, protože už mě tam zdravili jak doma na tom oddělení, ty vole. Ale mese! Dobrý den! Jo, hele, teta, čau. To vypadá jak Marta Southlastu, ty vole, trošičku menší vydání. No, pěkný, ty vole, tam mu dává zobrat. No, ale ty bys královnou krásy být nemohla, ty vole, to je jako... Možná tak BDS královna, ty vole. No, hezky ti to jde. Ty vole. Ty vole, ona jí hra bez vedra. Mami! Ty krávo. Ty vole. To by fakt zajebkává na kebulku, viď? Ale v pohodě, Vojto, já už jsem na to docela zvyklý. Já to mám za sebou docela dost, že i doktoři začnou někdy, že žiju. Tak já se z nich dělám prdelky, že jsem nezničitelný. Tak jo, jdeme prozkoumávat rekognoskace terénu. Rapture je mrtvý. Pěkný uvítání. Jen co je pravda. Ajaj, teta. Teta to nevyhrožuje, ale dostane klepec. No já vždycky říkám, hele, že se strašně těším, až budu dělat v pekle čertům pořádek, že tam mají strašný bordel. No nazdar, teta, čau. Já tě vidím, holka. Trošku olovených bombónků by neškodilo. Tak, co pak to tu máme, hasák? Nejlepší zbraně ever. Tak. Počkej, co? Ryan není naším majitelem, no hezky, ty vole. Takový docela pokrokový hesla, ty vole. Baterku nemáme, to prej si můžem nasrat. Tak. Tady odsud jsme přišli. Jo, takhle, takže jasný. A ty dveře jsou? Tady. Oh yeah.
Vinku druhý! Co se dělá, ty vole? To mě mohli zabít, vole! Holka? Říkám panáčku! Mám. Tak. No, do prdele. Jak tady má někdo choutky zachraňovat lidstvo, tak to půjde do háje. Jo, ty nostalgický vzpomínky, ty vole. Jo. Můj první plazmoid, jak já tomu říkám. A jsme elektrický Johnny. Jo, jak se nemám hýbat, když to se mnou hází jak s ožraným, ty vole. A ještě letecký den zdarma, no, hezký, ty vole. This little fish looks like he just had his cherry popped. Wonder if he's still got some atom on him. No já si rád zapomu, aspoň se umyju. Ťapi, ťapi, ťap. Kdo pak to přišel na večeři? Pan Bobles! Pan Bublinka! I can see light coming from his belly. Wait a minute. He's still breathing. It's all right. I know he'll be an angel soon. No, aby se zolka nepletla, já jsem spíš anděl smrti. Oh yeah. You all right, Boyle? First time plasma's a real kick from a mule. But there's nothing like a fistful of lightning now, is there? Paráda. Co je zase? Kurva! Tohle tam se rozhodlo, že fakt že bude ponorka, ty vole. Ale tohle se nám malinko zbláznilo. Otevři se, sezame. Pičo. Tak. Doufám, že to nevydrží. Že já radši nemlčel. Že ta dávná komora, co to je? Pokud vás zabijí nepřátelé Rapture, objevíte se živí a zdraví v komnatě, kterou jste navštívili. K dispozici budete mít aspoň trochu zdraví a aspoň nějakou EU do začátku. Životodárné komnaty pracují automaticky, není potřeba je používat ani je nějak aktivovat. No dobře, aspoň o starost míň. Jo, teď máme elektriku teďka, takže... A? Takhle na mě zezadu, jo, ty zmrde. Takže takhle se to mění, jasně.
Tak. Jinak se s nějakou Evou, tam je zkovaná ženská nebo co, ty vole. Cigarety, ty vole. Bramborový lupínky dáme si večeři. Jako z KFC? Tak. Bang. Tell Ryan I'm sorry. I won't do it again. Co to kurva? Mami. Ahoj. Tak, to by bylo. Juki, juki, juk. Jak se vám to zatím líbí, pánové Filipe a Vojto? Mým podání teda. A jestli je tady někdo další, tak lidi napište do chatu. Resty na zdárek, pane streamer. Vítám tě u nás a děkuji, že jsi přišel. Doufám, že se ti to bude líbit. Hele, nějaká teta. Ty krásko. Pani, hele, já takhle okolo vás zkusím projít. Jo, nebudu si vás všímat. A vy si nebudete všímat určitě mě, že jo? Jo, ona tady utěšovala kol? Koši, ty vole. Ale tak jo, proč ne? Ty vole, to kdybys mi neřekl, tak nevím, že nemám vybrat zbraň kolečkem dolů. Resty, jsem hrozně rád, že jsi přišel. Jo, to vím, to si nějak tak pamatuju, ale díky. Munice je tady nedostatkový zboží, co si pamatuju. Proč jako? Jo, abychom prošli tady, jasně. A do prdele. Radši zpívat nebudu, abyste neutekli, ty vole. Tak. Prohledáme kouty. Něco pro taťku. Nope. Ale velký táta ještě přijde, tak jako bez starostí. Big Daddy se zjeví. Počkej, kurva, kudy mám jít zase. Ty vole! Jo, tady dolů. Už to vidím. Tak. A do prčic. Panáčku, to si neměl dělat, jsi v hajzlu. Ty vole, taková skříň, nebo co to bylo? Pěkný, pěkný tačko, pěkný. Ty vole.
Dobrý klopec. Brutální splicer, moc se teda nevycajchnoval. Náboje, pěkný. Juki, juki, juk. Jinak resty, ale budeme hrát cirka do 10 hodin do večera maximálně dneska. Jenom abys věděl. Ale jsem hrozně rád, že jsi tady a vážím si toho. A děkuju. Heleme se! Kdo z koho, frajere? Jo. Počkej, kde mám tu plazmu, ty vole, teďka? Jo, tady. Dobrou noc. Ale neblbni, nebo budeš ožralý ještě, ty vole, to není dobrý. No, svině! Ty vole, moc čistě ta voda nevypadá. Svině. Hej, jste jaký chlípník, ty vole. Já tě zdravil, hned jak jsem tě viděl. Do prdele. Dráček, motoráček, ty vole. Tak, teďka kudá, kudy do Betléma, ty vole, kudá do Betléma. Ale stejně doufám, že se ti do mým podání aspoň trošku líbí. Tak, dobrou noc. Go!
Je ten druhej. Tamhle moje není. Tady to se prohledat. Au, nedá. Já ale kudy teďka? Tady jsem přišel. Já potřebuji asi tady nějaký ten zasraný oheň, že jo, ty vole. Tady byl ještě někdo živej, nebo co? Jo, to jsme se dostali akorát tady, ty vole, kurva. Se napiju. Co s tím? Ne, parchant, ty vole. A máš to, ty kurvo. Tak a teďka jak to otevřít, ale? Ještě. Takhle nic. Takhle taky nic, ty vole, to je hlavolam. Ale šipka mi ukazuje tady, já jsem zapomněl, že jsou tady ty šipky, ty vole. Úplně. Ha! No, prdele, furt nějaký pasti, ty vole. Atlas, hlavně si mákni, ty vole. Resty, tak co ty na to? Ahoj to. Zdravstvuj ti, tavárišť. Já to už gavaruju parůzky. Dělej Atlasy, kurva! Ty vole. No vidíš to? Tak a přitom je to, já nevím, z roku 2015 nebo 2010, nevím teďka. Kravovej král Rapture, jo. To zní děsivě, ty vole. Takže máme kolik? Máme kolik peněz?
when you get some money, buddy. Mně se jak debil. Moje nyní, parádička. No. Dáme do ruky pana Hacákového. Já to se dostanem tady zase dolů. A počkej, jak tohle to otevčí zase, ty vole, kurva. Ty hlavu lámy mě tady serou. Jo, to je jenom nápis klinika, dobrý. Alespoň jsme si doplnili šťávu, ty vole. Vytastat, kvalita, jakou nezhle překonat. No tak to určitě, ty vole. To chci hned. Ale počkej, počkej. Jo, tady je, jasně. Zabourat, ne? A jak se to tady hackovalo, ty vole? Takže moment, jo. Tak to se mi nepovedlo. Mně hackování vždycky nešlo, ty vole. Jo, počkej, ono to má jít sem, jasně. Už to chápu, už to vím. Takže rovně potřebujeme. Tak. Oh yeah, a je to. A máme kamaráda lítacího. Mejne kamaráde. Tak, získány obvazy, to se mi líbí. Jen jim dej! Ať aspoň k něčemu seš. Máme kulomet. Počkej, on mě tady někdo inkultuje. Máš to, ty šlapko? Oh.
code. Nyní penízky, moje nyní. Tak, paráda. Kde pak seš? Ty vole. Nechcem. Léka není nička vybrakovaná. Restrici tu ještě. Co říkáš na tu hru, jak se ti líbí v mým podání? A kurva. Halušky. No! Look at me! No tak se ukáže, si na tebe můžu podívat, ty vole. Tak doufám, že tam ty lajky budou. A komenty nějaký. Tak moje nyní, paráda. Tyhle, já zapomněl, že tady je tureta do prdele, kurva. Kde ona je skovaná, ty vole, ta šlapka? Jo, tamhle je, jasně. Kurva! O, děkuju, čau, jsem Pandro, zdravím tě. Děkuju za like, teďka jsem dostal malinko klepec, ale dobrý. Oh, I'm heading to the...
Ježiš, na to. Tak. Nic pro taťku, dobře teda. No! Ty vole, já se na to vysedu, na ty. Hoši. Tak teďka jsem se lek jak svině. Počkat, se napiju malinko. A sám bude přece jenom lepší asi. Kolik mám? Tak. Jinak jak se pan rovážím z toho, že jsem přišel, děkuju. Tady je ta zasraná ta. Že jo. Jo. Nemá nic, dobře teda. A jak ji teďka dostat, ty vole, aby mě tady neohrožovala na životě. Hezky! Taky máme kurvu jednu. Pěkný. Nadálku omráčit, praští dásákem. Ale to za, to je jinak, vítám tě na streamu. Vajco na tvrdo, děkuju, že jsi přišel, doufám, že máš u mě odběr, jestli ne, tak ho tam hoď. A jinak, ale Bioshock hraju poprvé cirka po 5 letech. A hraju tu starou verzi, kde mám i český titulky, takže jako... Buď tady do 10 s náma a uvidíš sám. Tam je další ta tureta. Ale už si ťapou. Bych to tady nechal, ty vole, to by bylo neodpustitelný. Oh, tak aspoň že tak, Resty, ale děkuju. Vážím si toho, pane streamer. A ne, nedám ti s tím pokoj. Jo, my pak máme... Jasně. Já vím, že mě miluješ. Počkej, my máme jít, jasně, tady teďka. Otevřete brány své.
Pro mě jsi prostě resty zapsaný jako pan streamer. A jako už nevymažeš. Kdo pak to bruší? Tam je medvěd nebo kdo? Why do we have two eyes? Is there some law that says we must? Two arms, two legs, two ears, two breasts. I'm not finished. You'll have to find some way to prove the surgery. Tak to děkuju, Resty, to je super. Hnedka se cítím bezpečnější. I can hear that splicer sounding off like it's the 4th of July. Explosives are hard to come by down here. A jdeme bourat. Počkej, my máme jít... Pre, ani růži by mě neuhodil, ty vole. Ten tak kecá. Co to kurva? Co to bylo? Já musím zlikvidovat tadyhle to. Nějakým způsobem a toho debila nahoře, že jo. Jo, tady je kryokomora. Děkujeme. Spas mi nezadarmo, zvar Jofra Jirka. Zvaře nestáším, tak jako máte smůlu. Takže ještě jednou. Ty vole, nevím. Jo, jo, hele, resty do 10 hodin dneska, jo, takže v pohodě. Počkej, ty vole, kurva. Jo, tak to je super, tak to zkusíme nabourat. Tak, počkej, kde seš tady? Tady je ještě pan rovnej. Tady. A tady. A je to naše. Panovanička. Vítej v týmu. Je ono 6 dolarů, jsem mohl ušetřit do prdele. Ale teďka jak oddělám tadyhle tu debilovinu. Kryokomora mi nepomůže, takže to zkusíme ještě tadyhle. Ještě jednou naposledy. Dále tak nic, no. To je hrozně krátký, ty vole, ten blbec.
Ono po mně střílí! Maminko! Ty zmrde! Jau! Jo, a kolik vás tady je? Prdele, my tady asi chcítnem. Svině, nezasraný. Approaching a little sister is a criminal offense. Do not approach the little sisters. Nevím, jak to na ty dveře tady, ty vole, protože ty potřebujeme dát do prdele, abychom mohli jít dál. Nemáme $10 ani. No prdele. To jsme na tom hodně blbě. Nenašel jsem někde nějaký granát nebo něco, ty vole, na to, nevím. No, ty po mně budeš střílet, jo? Mám plazmu, nebojím si ji použít, ty zmetku. Ty vole, kurva, další tureta. Takže počkej, tak. Tak. Prdele. Parádička. No!
mommy! Ty vole. Jo, tady jsme přišli, ne? Jestli si to dobře pamatuju, jo. Takže počkej. Jo, však já vím. Filipe, jak se ti to zatím líbí? Parádička, dolárky, ty vole, dva dolary máme jenom. Jo, to je tady, dobře. Tak vážení, hodina streamu je za náma skoro. Já doufám, že pokud se vám to líbí, že tam jsou lajky a komenty. Kurva! Momomečík, ty vole. Ty svině. Security cameras. I can hear a kurva. Já nechci kamery. Kamera down, to je parádička. Kombo hasák elektrika je zatím nejlepší. Ty vole.
nemůžeme, jo, jak to? Kurva. Já se musím dostat tadyhle pro ty plazminy. Jo, tady. Jo, fakt, Filipe, díky za radu. Musíme počkat, až to vlastně. Ale jak to, že ne, kurva, neser. Tak, děkujeme. Jinak v pondělí se pokusíme dohrát Sniper Elite. A u mě na kanálu, na komunitě je hlasování, co dáme potom. Jo, takže kdo jste tady a kdo jste ještě nahlasoval, tak poprosím, klidně po streamu zahlasujte a uvidíme, co řekne hlas lidu. Náboje do kolometu, to se hodí vždycky, oh yeah. Tak, teďka mám pocit, že musím jít zpátky. Jo. Svoje oblíbený kombo mám. Ale Filipe, ta broka bude někde tady v téhletý lokaci nebo někde jinde? Tady bych ještě zapomněl jít, ty vole. Resty ale v pohodě, víš to teďka poprvý, takže jako dobrý. Tak až budeš mít chvilku, tak se tam stáv, je tam výběr her, který je možno zhrát, tak nějakou vyberat, napiš tam do komentářů. Elektrický brok, ty vole. Někdo po mně střílí. No, teďka nevím. Co by se mi mělo líbit, Resty? No.
Tak. No to dává svůj. Tak děkujeme za obuvazy, to se hodí vždycky. Kurva, co to? Těžká artilerie, ty vole. Co to kurva je, ty vole, to je dělo tam nebo co? Tahle ta svíně, ale ne. Ty krásko. Mami. Na střílecí. Tak raketomet, ty vole. A to potom jo, ty vole, to je těžký. Potom. Čuky, dobrý den, kdo pak doma? Tačka jde na večeři, zbrdí. No z kamera, jo? Tak. No. To je zase. Kam máš to? Ještě jeden. Bum. Tak a měl by být klid snad. Moje nyní, parádička. Tady nic pro taťku, to je škoda, jak to. Tady taky ne. Taky ne. A tady dál se nedá jít, safe. To bude hodně těžký, toto. No to nedám, to jako, to je ani náhodou, ty vole. Škoda, kurva, škoda. Tak. Kurva drát, zabili Kennyho. Tady se něco lesklo. Průrazné náboje do pistole, super. Machr za sákem, ty vole. Bojová technika, bojová tonika ovlivňují vaše schopnosti boji. Podobně jako všechna
genová technika, soubojová tonika pasivní, což znamená, že začnou pracovat ve chvíli, kdy je nainstalujete. Počet dostupných bojových tonik můžete zvýšit nákupem slotů pro bojová tonika ve sběre oranžové zahradě výměnou za Adama od malých sestřiček. Pokud nainstalujete několik verzí bojových tonik, jejich účinky se sečtou. Tak, ale jak se k němu dostanem? Tady. No, tady jsme vystřílali ty hajzly. Otevírej a nezdržuj. Tady něco, jo, moje 31. Tady nic. Broky, do brokovnice, ale brokovnici zatím nemám. Jo, my ovlkovávok zahumný, oh yeah. A do prdele. Tračky spadly do větráku. Dvě jednou na nou. Lehni te táhne se. Tak. Tak, parádnička, ty vole, ta broka je účinná jak svině. Tady nic už pro taťku, za ty obvazy děkuju, paráda. Tam se toho lek, ty vole. Jasně, já vím už. Jo, takže se můžeme vrátit k těm dveřím, které jsme potřebovali. Jasně, že. O, je to bude prdel. Jestli to bude fungovat i na ty splicery, nebo jak se to vyslovuje. Tak. 45 doláčů, to už je veselější. Por favor! Tak pojď teta, neboj se, já ti neublížím. Tak, parádnička. Já chci hasák, kurva. No.
Typical behavior for someone with your condition. You are. Peklý panáčkové, ty vole. Ten 70 doláčů máme, ty vole, my jsme bohatý. Jo, počkej. Kurva! Nezdeš ty demente? Jak se to kurva používá, ty vole, počkej. Musím počkat, až se to nabije zase, že jo. Jo, dobrou chuť, dnes ty, užij si to i za mě. Sometimes I have to. Breed! Nurse! Help me find this patient, nurse! How can I help you if you won't come to me? Why are you dragging out your treatment? I don't want to hurt you, but sometimes I have to. Cut him! On mi rozbil stanici, ten hajzle. Ty vole, to je kokot. I promise to do no harm. Nurse, clean this place. Let's call it a day. I'm disgusted. Nurse! Help me find this patient, nurse! Kill your cravings and the circus of value! The artery! They're running! Someone get them! Chybnul jsi už. Hajzle zasraný ještě ne, ty vole, au.
Someone shut the door! You want to hold on? Toxic! Fuck you! If you won't come to me! Typical behavior for some. I don't want to hurt you, but sometimes I have to. Jo, ale on je nezničitelný nebo co kurva? Že bych ho dostal už? Ty krávo, jak ho mám zničit? Já nemám ani náboje do samopolu už, ty vole. Hoši, to je zmrt. No a jak to mám udělat, aby ty vole se nespamovali, protože ty vole jako... No tak jsem si vyběl ty vole, tuhle tu blbost. See him when flu season comes around. Yeah, I'll give him a shot. No, ještě půl hodinky a končíme, tak doufám, že tam ty lajky a komenty jsou. No, prdele, teďka zase čekat, až se to nabije, ty vole. Promise to do no harm. Ty vole, to je hodně slabá telekinéze do prdele. Fine. Just let him bleed. Přiznám si, že teďka tak malinko nevím, jak dál. Tak, máme 6 lékárníček, no je dobře. Kurva, mi padni furt, ty vole, nějaká beda zasraná, ty vole.
prdele. Are you there? I've got patience. You're insane! You're insane! Jau, ty svině! Tak. Jo, ten je hodně těžký, ten je jasně, takže na to nemám určitě. To není nabitý ještě, ty vole. How can I help you if you won't come to me? Ale já si půjdu odskočit a za chvilku jsem tady, jo. With the rest of their disgusting vermin. Well, this could be a little more hygienic. A doctor has to touch so many filthy things. It's disgusting. Oh, God damn it. Someone get the nurse. This is quite incredible. Kill your cravings and the circus of value! Oh, God damn it! Someone get the nurse! Nurses don't like me. They're judgmental. Well, this could be a little more hygienic. I push when I should pull. Looks a man's entitled to a few steaks. Sometimes I forget who's a witch. I go by color. Ah, come on, to the pause. Tak mám pocit, že jsme tady skončili, protože... Nevím, jak nabít tu zasranou plazmu. Jen tam nebůl, já se s tebou nějak vypořádám na příštím streamu. Noise. Ah, ty vole. Come here.
Lékárnička, super. Další parádnička, děkujeme. Jaha, ten k zachycení granátu, ty vole. A jako jak je mám chytit? Looks familiar. Hello, já jsem tady. The artery. Hey, wanna tell me now? Bingo! Děkujeme! Parádnička, pohneme se dál konečně, progres. Já ti dám, že po mně budeš střílet. Jo, tam je zase pureta zasraná, ty vole. Prdele, tyjo, to je zase ty vole. Ty vole, to je jako zase ty vole, co? Tamhle jeden šílený kokotko, tamhle je tureta. Já nechrápu, já nevím jak je na tu turetu, ty vole. YOLO! Ty vole. Kurva, kameny tady ještě, ty vole. Kde? Ještě jeden minimálně. Tak. Vypadá to, že je klid?
Ojej. No prdele. Dej pokoj. Moje nyní, paráda, moje nyní. Anička. Dopredale. What can I do with this one, Aphrodite? She won't stay still. I want to make them beautiful, but they always turn out wrong. That was too fat. This was too tall. This was too symmetrical. And now, what's this goddess? An intruder. He's ugly. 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 Ty vole, ano, i malinko rabe ty na pokebuli. Tak pojď ty zmrde. Počkej, on si nabíjel a budu se ti věnovat. Já jsem v pořádku. Bastard ty jeden. Jule, já zase mám finance, jo. No nazdar, Honzo, vítám tě, konečně ty vole taky jednou na streamu. Děkuju, že jsi přišel. A vážím si toho. Sice na poslední půl hodinu, ale aspoň něco. Kde pak kdo tady ťape, ty vole? Jo jo. A kurva. Nějaký zasraný halušky ještě do toho, ty vole. To vypadá, že tam velký taťka někoho likviduje. A ty vole. Mátič, ty vole. It's just you and me
and order the tasty Adam I can drink. Stay away from her, or it is you who will be shot next. Easy now, Doctor. He's just looking for a wee bit of Adam. Just enough to get by. I'll not have him hurt my little ones. It's okay, lad. That's not a child. Not anymore, at least. Dr. Tenenbaum sorted out. Oi, Malichka. Jak se máš? Aye, that's a pretty sermon coming from the Gulu. Cooked up them creatures in the first place. Took fine little girls and turned them into that, didn't you? Listen to me, Boyle. You won't survive without the Adam. Those things are crazy. Ej, vole. Are you prepared to drain your life? To je drsný rozhodování trošičku. Here. There is another one. Use this. Free them from their torment. I will make it to you. Jo, a jak? Jak si mi za to vděčí, ženská? Počkej ti, vole, jako, co mám teďka dělat? Zachránit nebo vytěžit. Pokud ty vytěžíte, získáte k nákupu plazminu maximální množství Adama. Pokud ty zachráníte, získáte méně Adama, ale ten nemá, no. Tak budem hodný a zkusíme ji zachránit teda. A to se dělá jak, ty vole? Jo, vytěžit, zachránit, L. No, hodná, už to bude dobrý, neboj se, kočko. Už budeš v pohodě. No ještě abys... Jo, a jaká odměna? Ej vole, a jako jak se mu co dňu? Jo, takhle. Máme přesně 80 doláčů. Zvýší hodnotu vašeho maximálního zdraví, to mi se hodilo. Takže dáme tohle. Tak jo, uvidíme, co to bude dělat. Máme posledních 15 minut streamu. Já děkuju, že jste tady byli, další stream bude v pondělí. Od 20 hodin, kde se budeme snažit dohrát Sniper Elite. No a jinak, Romane, pro tebe taky na mým kanálu je v komunitě hlasování, jakou hru vybereme po Sniper Elite dvojce. Takže jestli chceš, tak můžeš taky zahlasovat. Dělá si to kurva. Dělá si to tak, že si vybereš hru a napíšeš do komentu. Víte, svině?
A není nic pro tačku, taky dobře. Žádný majgly. Co nás? Jasný, rozumím, ale to bych si asi nechal na příště. Takže jo, pánové, děkuju za vaši účast, vážím si toho, že jste přišli. Tak ještě si to uložíme, jestli to funguje. No a bosáka si necháme na příští pátek. Protože pondělí Sniper, pondělí Wolfenstein, ve středu Sniper Elite a v pátek Bioshock. Takže děkuju, mějte se, přeju krásný večer. A děkuju, že jste tady byli, vážím si toho. Majte se.